because I use this all the time in training, you know, to make this. So I don't have to make some special training for this because all the time you make this in training. Já jsem trénoval s kondičním trenérem, jsem byl zraněný hodně slalomy, ale teďka poslední 3 týdny vůbec už slalomy. Tak věřil jsem si, že vyhrál samozřejmě, ale kluci mají kvalitu, takže jsem čekal, že to může dopadnout jakkoliv, ale tak snad to dopadlo dobře. Netrénoval, protože jsem nevěděl přímo konkrétně rozměry těch kůželů, jak mají být od sebe, ale tak nějak jsem věděl, jak to bude vypadat, takže si myslím, že jsem se ani připravovat nemusel.